Tak to bylo skvělý. No, no. Já jsem dostal jednu do hlavy, tyhle, a stačilo to. Moje ještě živej. To je pohled, ty pičo. No to nějak svíští, kurva. Mrtvej. Aha, a už dávno. Co snad na střeši, ale ty vole. Tak už nejsou. Boba. Jeden to nechci znovu, jak jsem ho to A hýzli, prašivý. Máde. Aha. Zatříně prázdná, ne? A vypadá to tak. Ještě ta prázdná do dveří, jestli nejpůl. Čuhá tam fér. Píči, no.
Jo. Pět dávek přesně do ruky. Vůbec jsem ho neviděl, potom jenom jsem viděl špičku hlavu. A Hans je ještě živej. Když mě někdo trefí do toho foťáku, tak ho zabiju. A ty máš na tom kouzlo, ne? No, ale ne na té čečce. No, tak to bylo zvláště velká. No, krásný. Ty vole, fuj. 4 rány přesně do ruky. No. Já jsem dostal přesný hitshot. Úplně ty vole přesně mezi brýle a blembu to proletělo. Yeah, hello.